we should do something for our health. Čili aspoň practical way. Něco praktického bychom měli udělat pro naše zdraví. Try to buy, if you can, organic vegetables. Snažte se, pokud můžete, nakupovat bio zeleninu. Means, instead of buying fruit juice. A také to znamená, než byste si kupovali třeba jablečný džus. Buy the fruits. Kupte si jablka. And eat the fruits or make juice yourself there and drink. A buď si sami z těch jablek vymačkejte šťávu, anebo sněste ty jablka, jak jsou. And fresh. Aby to bylo čerstvé. Okay, press the fruits and drink immediately. Můžete si vymačkat šťávu z ovoce a jako čerstvou. So this is point number one. To je bod číslo jedna. Point two. Bod číslo dvě. Buy fresh good vegetable. Kupujte si čerstvou dobrou zeleninu. And whatever you cook, eat that time. Don't eat evening again. A that becomes tamas guna. Cokoliv si uvaříte, sněste to čerstvé. Nenechávejte si to třeba na večer, protože pak už je to tamas guna. Third, don't boil completely. Za třetí, it should be half cooked, half boiled. Za třetí, když vaříte zeleninu, nepřevařujte ji moc. Měla by být tak jako napůl jenom uvařená. And make sure which vegetable goes together and which should not be mixed. A ověřte si, kterou zeleninu lze kombinovat a kterou ne. So you should know which kind of vegetable you should cook. Měli byste vědět, jaký druh zeleniny máte. And which kind of grains goes with. Vařit a jaké druhy obilí nebo zeleniny. And if you should use him in that time milk production or not. A jestli zároveň s tím můžete používat i mléčné výrobky nebo ne. And when you should eat yogurt, when you should not eat yogurt. Kdy je dobré jíst jogurt a kde naopak není. We like evening yogurt. Máme rádi jogurt večer. But Ayurveda said after 6 o'clock or 5 o'clock evening. Ale v Ayurvedě se říká, že po páté nebo šesté hodině večer. If you eat yogurt, když si dáte, that will damage your digestive system. Když si dáte jogurt, tak to poškodí trávení. Because it's a cooling. Protože jogurt ochlazuje. Now, another point. Další bod. Learn to eat spices. Naučte se jíst koření. Must not be hot chili. Nemusí to být zrovna ostré chili. But it should be little bit. Ale trošku by ho tam být mělo. And black pepper. A černý pepř. Now, second thing, don't buy any spices in powder form. Další věc, nekupujte žádné koření v prášku. This is the main thing what I want to tell you. From this whole lecture, the main point was this. To je to hlavní, to podstatné na této přednášce. Z celé přednášky tohle je to nejdůležitější. First you should know how many spices are there. Měli byste vědět, kolik z koření v nějaké směsi třeba je. Which you need whole month. A na to budete potřebovat celý měsíc. And these spices buy as raw as it is. A koření, které kupujete, kupujte v té surové podobě. And 10 minutes before cooking. 10 minut před tím, než začnete vařit. You should grind them. Byste si to koření měli sami umlít. Then you will see how tasty your food is. Pak uvidíte, jak to vaše jídlo bude chutné, lahodné. Stomach is full. Máte plné břicho. But mouth said little more. Ale ústa říkají ještě trošku. Your glands in the body. Žlázy v těle. Is dancing. Tančí. Did you ever feel the dancing of your glands? Cítili jste někdy, jak vám tančí žlázy v těle? The gland, the blood cells. Krevní buňky. They are celebrating Diwali or Christmas. Oslavují jako o Diwali nebo o Vánocích. Hmm? And your blood circulation. Váš krevní oběh. Is harmonizing. Je v harmonii. So buy raw material. Čili kupujte si to koření v surovém stavu. And then grind it at home. A doma si ho namelte. The coriander. Takže koriandr. Jeera. Jeera. Haldi. Kurkuma.
methi, methi, mustard seed, horčičné semínko, cardamom, kardamom, cloves, hřebíček, this chili, chili, this all should be in the whole form. Čili to všechno si pořizujte v celku, ne namleté. Now, how to grind? A jak to ale namlít? This is a practical session. To je taková praktické sezení teď máme. That's very interesting. Je to velice zajímavé. And I know because at home we had to do this. A doma pak to budeme muset udělat, takže vím. As it 8 years old child, 7 years old child, 10 years old child. Ať je to sedmileté, osmileté nebo desetileté dítě. Mother said, make chutney. Tak. All spices for vegetable. Maminka mu řekne, nachystej koření na zeleninu. So, I know what she was putting in. Čili vím, co tam dá. So there is a stone about 35 cm long. Je kámen o průměru asi 35 cm. Or 30 cm like this. Nebo 30 cm. And 25 cm wide. A 20 cm široký. A very hard stone like nearly like a granite. Musí to být velice tvrdý kámen, něco jako žula. And inside then they are making little row. A like a holes. Do toho kamene jsou vytesané takové malé jamky. 2 millimeters. Takové 2 milimetrové jamky. And then they have one stone that also is raw a little bit. A pak k tomu je ještě jeden kámen a na něm jsou také takové jamky. You put the spices. Na ten little jeden water. Kámen dáte koření, zalejete to trošku vody. And you grind. A melete. Your fifth neighbor. Soused ob pět bytů will open window. Otevře okno. From where does this good aroma is coming? A bude se říkat, odkud je ta vůně. So can you imagine your whole house is full of fresh smell? Celý váš dům se naplní tou čerstvou vůní. And this you can do it in 4 minutes every rally. A za 5 minutes to budete mít hotové. 5 minutes maximum. And that you take it and put in your vegetable. A to pak přidejte do zeleniny. So this is a practical session. Čili toto je praktické sezení. That in front of our eyes we should know it's real. Měli bychom se na vlastní oči přesvědčit, že to je něco skutečného. And there are some aromas, some oil. A pak jsou určité vůně nebo oleje. And when it's grinded, powdered, get lost. Které tím namletím vlastně se ztrácejí. So that is something very practical and very important for our health. Rychle vyprchají. A tak to je důležité pro naše zdraví. Even people every day they grind the almonds and then they put in the milk. That have a completely different effect on the body than you get almond paste in the bottle. Když si pořídíte kupovanou nějakou mandlovou pastu, tak má úplně jiný účinek, než když si sami rozemelete ty mandle a dáte je do mléka. And to make the ghee at home out of the butter, also you should know how to make. Many people are making, but it's not correct. I see, it's not good. Když si vyrábíte ghee z másla, tak doma, tak to samozřejmě je něco jiného, ale často jsem viděl, že se tady vyrábí špatně to ghee. Try to eat as much as you can, only home cooked by your husband or your wife, your mother or your father or your brother, sisters. Snažte se, co nejvíc můžete jíst domácí jídlo, co vaří vaše manželka, váš manžel, vaše maminka nebo tatínek. All kinds of sweets prepare at home. Veškeré sladkosti si připravujte doma. You as a father knows the best for your family what they should eat. Vy jako otec rodiny víte nejlíp, co by vaše rodina měla jíst. And you as a mother should know what you are serving your children. A vy jako matka byste měla vědět, co chcete dávat svým dětem. It is a good eating keeps body and soul together. Říká se, že dobré stravování dává dohromady tělo a duši.